vyrážíme ze Sisters na stopách. Musíme teda celé město projít, protože v Oregonu je nezákonné stopovat ve městě, takže musíme jakoby za ceduly. Vyška se tady dává luxusní snídaní, ukáž, jakou máme snídaní. V solistu já to zase nedoženu. Máme. Pěkně přes křižovatku, prostředek. A uvidíme, jak nám to pošlape. Chtěli bychom se zastavit cestou na nějaký 12. míli. Je kostel? Ne, je tam, co tam centrum, jsou? Centrum. Adventistická církev. Přesně tak. A hajkři jsou tam vítáni. Tak se vám podíváme, jak jim to tam funguje. A jinak budou vůbec vedra. Má být 30 až 39 stupňů v listínu. Až do konce víkendu. Takže jako? To si to na té lávě užijeme. Potřebovali jsme koupit niť, že nám došla. Tak jsme tady v hardware store. A máme šitičko, protože máme šitky pro šitičky. No, to si vezmeme jenom ale z toho kousek a zbytek dáme do hikerboxu. Pro někoho jiného. Nádherný výhled na Sestry. Z druhé strany. Taková americká krajina. Tady je rovina, ohrady a v dáli lesy s horama. Máme dalšího stopa. Paní tady učí Sisters. Závodila na běžkách a zná naši Neumannovou. A minulý týden vylezla jižní sestru, to tady není vidět. No a my tam jdeme. Ale ještě nemajde tady. Tam ještě, no. Jo. Dneska tady má být vedro, 35 až 40 stupňů. Už tamhle v dáli je Mount Jefferson. Hora, sopka zahalená. Kouři, takže my ujdeme těch 40 něco mil a pak budeme muset zahnout doleva na dálnici a uvidíme, jak to překonáme. To je škoda, protože já jsem tam teda zrovna chtěl jít, ale třeba to nějakým zázrakem vyřeší. Konečně na zpátek na trailu. A k Sisters musíme dodat, že i když se to zdá na první pohled dražší město, respektive asi takové oproti třeba Bendu, což je město dalších 20 mil dále a 100 000 lidí tam je, tak i tady se dá vlastně pěkně za levno být, protože kemp je $5 na noc. Máte tam toalety, sprchy. Sprchy jsou za $2 minuty. A co se týče i supermarketu, tak jsou tu dva supermarkety. S tím, že v tom Bajmartu se dá koupit opravdu levně. To je spíš takový jako supermarket, kde mají úplně... To není spíš na potraviny, to je něco tak jako... Tam jsou z části potraviny, z části rybářské potřeby. Části drogerie. Ale je tam i spoustu třeba tyčiné. No, jako... Přesně tak, to je základní jídlo. Proteinové tyčinky vlastně od těch firem, které jsou nejčastější tady proteinama. Tak to mám i tyčinky tam, takže... No a mají tam kaše i všechno, takže tam se dá nakoupit. Tam se dá nakoupit jako dobře. A... A je to v centru prakticky. A na pěkný trávě. Mhm. Dočkali jsme se.
Mhm. Sice borůvky nejsou velké jako 5 koruny, ale velikost to je docela slušná. Takže si nestěžuju. Nám je tříprstý Jack. To vypadá jako skautský pozdrav. Jo, takže to měla být skautová hora. Jak Lenička tady řekla, že to vypadá jako skautský pozdrav, tak je teda vlastně docela humorný, že pod tou horou je skautský tábor. Akorát tam jdeme. Takže... Provozovaný adventistama. No, tak jsme zvědaví, jaký tam bude. Je údolí požáru. Až mám tam na hraně, tak uvidíme víc. Teďka se i volízla, takže asi neodmítne. Tak ho mám. Mám jo, tak otevřu takhle to. Donáška. Panička mi říká, že jsem otravný, ale tady to jsou jahody. Pěkný jahody. Ochutnáme aspoň. Kousek u PCT je Big Bear Lake. Welcome PCT hiker. Co je to? Uzavírka. Bohužel. Tak tady to jsou tábory, ne jako u nás. Na louce někde. Dost tady cítím vůně proti komárům, asi tady to jinak je docela drsný. Školní autobusy, malé osobní auto, vínové barvy, bordo. Kurty, respektive hřiště na basketbal. Hikeboard. Ale bereš 40% lidí. Jo, tak si to tady projedem. Tady někdo byl vybavený. Ale jinak to tady nic nejde, já to vnitř teda tam budu. Zase hromada jídla. To je škoda, jak je to všechno balený, jak my nevíme, jestli tam je. Tady prohrabem. Země nekonečné možností. Tady trekový hulky. Trekový hulky. Tak to je teda jako opravdu... Začalo to úzky hulek a když neměl moji velikost, tak to začal, tak když se mě nechal odbít, tak mě nechal vyrobit. Tak to je drsný. Takovýhle hulky, ne? Dá. A zase tak jako 300 gramů jedna. Možná, že by to bylo asi... Ale jako ty se jen tak, nezlomí. Ty se jen tak nezlomí. Ty vydržím. Tak se sem dal do hikerboxu. Takže jsem jen dal do hikerboxu. Je, to jsou hodný, ale... Ještě nejsou zralý. A Lenička hlásí. Hlásí tady dál. Tady už prý jsou. Jo, tady už jsou. Tady jsou. To se vidíme před námi je... Mrak kouř z požáru. U hory Jefferson. Sopky. A to, co takhle vidíme před námi, tak je teprve ten tříprstý Jack. Horu, kterou jsme měli, tak to byla hora Washington. Teď tady půjdeme takovou vypálenou krajinou. Ještě, že tady jdem později odpoledne, protože dneska bylo už ke 40 ve stínu. No a my dojdeme někam vlastně za toho Jacka. A za tím Jackem bychom měli sejít doleva na dálnici. Upřesnění, že to vlastně 7 mil. Tak je to nějakých 20 bylo po dálnicích. Takže tam zkusíme, tam prostě zastupujeme. Na dvakrát nejspíš, ona jít ještě víckrát, ale ještě musíme potom ještě na jinou dálnici. A následně
Je to 6 mil na zpátek na PCT. To je drsný. Dále hora Washington. Sice viditelnost je horší, ale zatím vlastně se dýchá dobře. Necítíme ani kouř. Když by to vydrželo. Už cítíme kouř. Ještě nás vlastně čeká takových 15 mil a pak se jdem z PCT. Na západní straně hřebenů už je teda rozkouře. A na východní tady máme Tribestého Jacka, tak je to ještě horší. My teda půjdeme takového kola, tak snad tam už se to zlepší. To je paráda. Máme to pěkně zakouřený. Protože se nám rozbily skoro všechny ponožky, kromě jedněch. Mají, to jsou nový teď. Ty jedny jsou dva dny nový, tak ostatní ponožky mají opravdu veliké díry, takže bychom dneska museli koupit šití. No právě jsme zkoušeli nůžky, ale trošku se nám polámaly nůžtičky. Ty jsou tak jenom jako symbolické. Ty jsou takový symbolické. A to vidíme za street, to je jednou kus hliníku. No, jinak jsme teď už někde zamíjeli 2000, je to úplně... 2003, je to strašně velký množství komárů. Nevím, jestli to bude vidět, ale tentokrát jsou takový malinkatý černý mrchy. Nejdřív vypadaly, že jsou přiblblí díky tomu kouři, který tady je okolo nás. Teď už to teda trošičku jakoby ustalo. Takže nekousali, nebo byli takový jakoby zpomalí a pak se na nás prostě vrhli. Takže i když byl před chvilkou venku úplně nádherný západ slunce, tak jsme se ho nemohli vůbec nafotit ani natočit, protože 25 minut jsme tady vybíjeli. Nikdo z nás nemá odvahu jít ven a my jsme tady asi 25 minut vybíjeli ty malý černý mrchy, byli tady asi 50. Kolik jich tady bylo? Tak... No, tak 50. No. Tak 50, hrozný. Chirurgická práce. Strašně nás to bojí. Nůžky ty to nedali. Naše nůžky, co jsme si dneska koupili, ty to... Značně, jak jsou měkký schválně. No, jakoby takhle se... No, no, ty to nedali, prostě to je trošku měkčí ocel, asi z Číny. No, asi to už... je hliník, no. Jo, a jo, sorry. Děkuji.